Se upravím, podám jak píče. Tak rádi. Fakt vypadám dobře dneska? Slyším je to? Žila. Byla. Jedla a byla. Jedno vidna slípka. Byla chytrá. A zdravá. Hravá. Žádná prýka. Pestrobarevná. A modrooká. Prostě typka. No a jestli chcete znát její jméno, tak já vám úplně řeknu, že jo. Je to... Typka. Bude repré? Ty vole. Refrén nemáme. Nic mu ještě nevěděl. Ty krávo, to je trapost. A nesmějte se, to se může stát každému. No a tak dáme sloupu. Dobře. To je trapost. Ještě když to natáčí televize, že jo. Lidi věřte. Nevěřte. Stala se. Strašlivá bledka. Plavala. Vlouž. A cákla. Na ní malá rybka. No nehorázná tragédie, že jo, protože slípce zmokvala lebka. A co bylo dál? Jejda! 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 Klepla jí Pepka! dobrý, můžeme dát. No tak refrén ne. Ne, refrén nemáme. Tak slup. Tak ne. Žádný strachy, blbý krachy, přiběhla na scénu Pepka. Ne, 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 nebyla to žádná blbka, blbka. No a všem důkladně vysvětlila, že pomůže tato cetka. Tak já se hurá. Naděje má naše slípka. Refren dávat nebude, protože ho nemáme, že? Byl uvařen elixír jako v Harry Potterovi a hlavní přísadou řepka. Tetka Pipku vyléčila. Jo! Stačila jenom lektvaru kapka! A mně se to zdá nějaký na hovno. Že jo? Co? Je to na hovno? Kravina. Co ti to zdá? Blbost. Volovina. Asi depka. Kravina. Blbost. Volovina. Prostě depka. Sika. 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 S